Krásný den, vítám vás u tohoto videa a v tomto videu se podíváme na to, jak vypadá jednolůžkový pokoj v sanatoriích Klimkovice. Když vstoupíte do pokoje, tak se dostanete do takovéto malé chodbičky. Je zde zrcadlo, háčky na pověšení bundy a odpadkový koš. Vchází se odsud do koupelny a také do pokoje. Koupelna v tomto pokoji je bezbariérová a má sprchu, ale některé pokoje dříve vím, že měly vanu. Nevím, jestli je to tak i teď, ale pokud jste v lázních byli v nedávné době, tak budu určitě ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli jste tam měli sprchu nebo vanu. Ve sprše jsou také madla, dají se sundat. A je zde také sklápěcí sedátko, takže si můžete sednout. A potom jsou zde háčky a prostor pro pověšení ručníků. Pojďme se podívat do pokoje. V pokoji je postel, noční stolek, jsou zde k dispozici ručníky, ručníka osuška a také mýdlo a sprchový gel. A potom je zde křeslo, které se dá rozložit. Takže když by za vámi někdo přijel na návštěvu, tak stačí to vyřešit na recepci za poplatek a potom vám paní pokojská rozloží toto křeslo a může u vás někdo přespat. V pokoji je také možné se připojit k internetu přes Wi-Fi. Je zde také lednička, skříňky, televize a potom i stolek s židlí. Každý pokoj může vypadat trošku jinak, ale to ubytování je příjemné. Je také dobré, že si můžete v noci zavřít dveře v pokoji i do té chodbičky, takže potom máte větší klid, takže jsou tam dvoje dveře, nejenom jedny. Ve skříních jsou jak poličky, tak je zde i prostor na pověšení oblečení i srámínky. Takže toho místa na uložení věcí je tady dost. Potom vás asi ještě bude zajímat, jak je to s poplatky. Poplatek za ubytování v jednolůžkovém pokoji je 550 korun na osobu na den. Pokud máte průkaz ZTP nebo ZTP/P, tak je to 520 korun na den. Doplatky jsou i u dvoulůžkového pokoje, tam je to 180 korun za den. Jednolůžkový pokoj se nedá dopředu zarezervovat, ale pokud by ho neměli volný v den vašeho příjezdu, tak vám v přijímací kanceláři nabídnou, že vás tedy ubytují na pár dní ve dvoulůžkovém pokoji ještě s někým dalším a potom, až to bude možné, tak vám dají vědět, že se můžete přestěhovat. Takže je to trošku nepříjemné v tom, že se potom musíte znova zbalit a přenést si věci. Tento pokoj má také balkón. Všechny pokoje balkón nemají, ale většina ano. A jestli se vám video líbilo, tak budu moc ráda za lajkování, za komentář a přihlášení k odběru. Hodně mi tím pomůžete. Tak jo, děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a těším se u dalšího videa.